Nová základní škola. Tak jak jsem řekla, poslouchat, nezlobit. Noví žáci. Vidíš tamhle toho kluka? Který? Tamhle ten. Učitelé. Zkuste se zamyslet nad tím, jak by se dala naše škola nějak vylepšit. Dynamit, dynamit. A k tomu všemu. Jedna bota je od Cílkova a jedna malý kar. Krádeže ve školních šatnách. Holky, mě se ztratila bunda. A mě taky, to snad není možný. A tu opitomou větrovku neukradl nikdo. Věř pro soudruha ředitele, že je to nutné. Bota jménem Melichara. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.